But there's nothing that needs to be said except the words. I'll read them for you now. Ale není k tomu co potřeba, nic potřeba víc než jenom přečíst ty slova, protože ty jsou výmluvná. Lord, I will lift my eyes to the hills. Bože, já zvedám a pozvednu své oči k výšinám. Knowing my help is coming from you. A vím, že pomoc přichází od tebe. Your peace you give me. Ty mi dáváš svůj pokoj. In times of the storm. I v časech bouře. You are the source of my strength. Ty jsi zdrojem mé síly. You are the strength of my life. Ty jsi síla mého života. I lift my hands. A já zvedám ruku. In total praise. A naprosté chvále. To you. Amen. Amen.